Já se snažím, abych si zachovala pořád nic, jakoby, nějakou tu decentnost. Já chápu, že to lidi jako chtějí vědět a tohle, ale já jako upřímně fakt nechci říkat přesnou částku. Jeden klučí, po mně chtěl, abych se napila vody. Natočila se, že jak piju vodu. Lehla si na zem a hejbala břichem tak, aby bylo slyšet, jak to tam škrundá. Ahoj, já jsem Lá a vítám vás u dalšího dílu pořadu Extra Host. A mým dnešním hostem je jedna z nejznámějších českých OnlyFans tvůrkyní Anna Hamanová, jakožto kafu. Já tě vítám a děkuji, že jsi přijala mé pozvání. Ahoj, děkuji za pozvání. Aničko, dnešní téma je celkem jasný a to je právě tvá tvorba na OnlyFans. A mě vlastně úplně na úvod asi zajímá, jak, jak tebe to napadlo, jak přišla ta myšlenka, že by si tam mohla založit ten profil a mohla bys na té platformě působit? <laughs> tak uh, pro mě to byl ze začátku fakt takový vtip, mm -hmm. jo, že poslední možnost, že no, tak když nebudu mít co dělat, tak se založím OnlyFans a, a bude. No a uh, pak nějak uh, já jsem byla ve fázi, kdy jsem měla nízký sebevědomí a prostě bylo to takový všechno, všechno jako špatný okolo mě. A právě za mnou přišla takhle kamarádka s tím, říká, hele, tak nechceš si to založit? Uh -huh. Říkám, prosím tě, to vůbec, to jako neblázní a to. A pak jsem se nad tím nějak zamyslela a říkám si, jo, tak já bych to jako mohla zkusit. Jakože to vlastně dlouho je, to mám jakoby v paměti tak na tebe, jakože jsi byla jedna z těch prvních vlastně více v Česku. Že teďka mi přijde, že jsi s tím docela roztrhl pitel, ale já to... že vlastně... <laughs> no, já to dělám rok, uh -huh. Nebo... Před rokem a půl se zrodila ta myšlenka a, a dejme tomu, ten rok to dělám. No. Jaký byly prvotní reakce okolí? Protože ačkoliv ta platforma je dneska už fakt velmi známá a vlastně nemusí být uh, jenom taková, jak je na ní pohlíženo, že to je vlastně extrémně vyloženě erotický obsah, tak uh, lidi to pořád vnímají dost kontroverzně. Tak uh, co, co byly ty první názory tvýho okolí? Tak co se týče mýho okolí, tak uh, tam vlastně nebyla jako žádný negativní reakce, tam byla prostě jenom podpora. Uh, moje rodiče od začátku věděli, uh, do čeho jdu nebo co mm -hmm. budu dělat, takže to já bych jako zase zase nezačala něco dělat bez jejich vědomí. No a co se týče toho jako okolí, ne úplně mýho, ale toho jako celkový okolí, tak já si myslím, že právě spousta lidí si to hrozně plete, jestli to jestli to můžu říct s pornografií. Určitě. Já no, můžu to říct, super. Jestli to jakoby uh, s pornoherectvím si to pletou, lidi s pornem a hnedka řeknou, no ty jsi pornoherečka nebo prostitutka, ale ono to tak není prostě, uh -huh. takže to, to, je jako jediný, no. Tak kdybych si teďka já předplatila tvůj účet, tak uh, čeho s tam nočkem, co uvidíme? <laughs> Ne, tak já se snažím to mít hodně kreativní, uh -huh. aby to nebylo pořád o tom samým, ale úplně přesně, přesně, co tam mám ti říct, nemůžu, to se musíš <laughs> podívat. <laughs> Nastíníš jenom, jakoby vlastně do jaký míry se tam třeba ty seš ochotná, od, ochotná odhalit? Tak já se snažím, abych si zachovala pořád něco jakoby, nějakou tu decentnost, jo, uh -huh. protože jsem názoru toho, že je lepší nějaký prostor pro fantazii, než rovnou hnedka z kraje ukázat všechno, mm. protože to si myslím, že omrzí. Od dneska prostě každý může jít na internet a napsat si nevím, ženský přirození a mu xy fotek mm. a už to jako ztrácí, ztrácí toto kouzlo. Tam je to spíš na tom. OnlyFans jako o tom osobním vztahu uh -huh. s těma lidmi. Dala jsi ty vlastně právě třeba, když jsi to tehdy založila, nějakou hranici, přes kterou jako nikdy jako nechceš přejít, jakože co prostě bys tam nikdy nikdy neudělala, <laughs> neukázala, potažmo. Ano, dala a to je třeba, to jsou jako vyloženě sex uh -huh. to v životě. Ty jsi právě promluvila o té nějaký fantazy a vlastně, kdo by to nevěděl, tak na OnlyFans to není jenom tak, že by si předplatili, předplatili tvůj účet a ty jsi tam zveřejnila fotky a nic víc, že by jenom se došla těch fotek, ale As tam vlastně. jsou, potom jsou nějaké možnosti těch různých chatů, že jo? Nebo já vlastně, já, já nevím, tak jestli bychom takhle nemůžli vlastně objasnit, protože ty to řekneš líp než já. <laughs> tak tam to vlastně funguje podobně jako... Nevím, jako máme třeba na Facebooku, je tam ta hlavní stránka, uh -huh. kde jsou různé fotky, tam jsou většinou ty jako nejvíc, uh, jako soft fotky. Mm -hmm. No a uh, pak jsou vlastně čety, kde já se s nimi len píšu. píšu. Uh, jsem tam prakticky skoro pořád mm -hmm. a uh, tam se pak prodávají další, další obs, dal, no, prodává se další obsah do četu. Vlastně my už jsme na této konto jednou společný rozvor dělali a ty si právě říkala, že jak tam jsou ty čety, takže ty muži, převážně můžou to asi být ty ženy vlastně mezi odběrateli, takže často mají takový docela zvláštní požadavky, tak... Ano, je to tak, je to tak, ale to, to je právě... já tam mám VIP sekci, VIP klubík, to můžu mm -hmm. A to, a tam si vlastně člověk zaplatí ten vstup dolarů a má to spoustu, spoustu výhod. A mimo jiné i to, že jim plním jejich přáníčka. A právě kolikrát se mi stává, že ty přáníčka bývají jako fakt zvláštní. <laughs> Můžeš říct nějaký třeba jedno, co ti jako utkvělo v paměti, že jsi řekla co? <laughs> teďka, teďka, je zrovna jedno, jedno docela jako nový. Um, jeden klučina po mně chtěl, abych se napila vody. Mm -hmm. Natočila se, že jak piju vodu. Lehla si na zem. A hejbala břichem tak, aby bylo slyšet, jak to tam škrundá. <laughs> a jako... <Aha. laughs> myslím že to je fakt jako asi strop to jako... každý má jinakší ty představy. Nec no a... Jako... a... v ten moment ty to musíš jakoby udělat nebo ne? To jako... No... Uh, já jako samozřejmě dělám, co můžu, ale pořád se držím nějaký svoje hranice. Uh -huh. Jo. A tak zrovna tohle je takový neškodný. Že? Tak jako... <laughs> Ty se vlastně dneska řadíš nejenom nejznámější český OnlyFans tvůrkyně, ale zároveň i nejúspěšnější právě z hlediska asi nějakého toho počtu těch odběratelů. A mě zajímá, oni potom všichni vidí jenom vlastně ty někdy až milionový příjmy, k tomu se určitě dostaneme, ale nevidí zatím to, že i vy nad tím jako máte nějakou tu práci a asi docela náročnou. Kolik třeba to, jak jsi sama zmínila, že jsi na tom mobilu vlastně k tomu nonstop, kolik času ti to třeba zhruba může zabrat takhle? Ta komunikace, myslím, potom i to ale focení, že jo? Upřímně, vlastně asi jako mě to bere nejvíc mýho času. Jako tolik mm. času netrávím ani se svým přítelem, protože mm. jako já ještě k tomu chodím do školy a plus mám dvakrát týdně, mám focení, mm. aby tam každý den byl nový obsah. Ještě k tomu mám uh, jednou za měsíc třeba focení ještě jako s profifotografem, abych měla ještě nějaký jako profifotky, ale jako. Samozřejmě víc mám toho amatérského obsahu, že to je takový za mě jako lepší, jedličtější. No a plus mám ještě dvakrát týdně natáčení videí, aby neustále um, mi fungovaly nějakým způsobem sociální sítě TikTok. No a pak ještě mimo to vlastně člověk musí být nonstop přilepený u počítače a Aha. odepisovat. Protože a fakt vlastně... těm lidem chci věnovat co nejvíc času. A vlastně asi i nějakým způsobem se o sebe starat, že? protože samozřejmě to je další věc. jsem nebyla na nech hrozně dlouho. To je, už, to je hruza. Tady tam taky potřebuju, To určitě, určitě na to dojde, věřím <laughs> tomu. Když se jak by zůstaneme vlastně třeba u těch výdělků, o tom u toho on se to strašně moc řeší a určitě to každýho zajímá. Může aspoň trošku nastínit, jak, jak tam se pohybují ty částky, které si dovedeš no. ty jako hodně úspěšná známá tvůrkyně Viděla to? <laughs> tak ono samozřejmě, jako já chápu, že to lidi jako chtějí vědět a tohle, ale já jako upřímně fakt nechci říkat přesnou částku. I s ohledem na to, že pak. Uh, to lidi různě napadají a takhle. Uh -huh. Takže... A třeba jenom řádově, že sta tisíce, nebo ty miliony, aspoň takhle to nestíníš? No, nebo... je to, to dejme tomu, jako fakt hodně dobrý. <laughs> je to hodně dobrý. <laughs> se. No, jako, Tak a taťku chvilku, chvilku štvalo, že kdy, když jako zjistil, že vydělávám jako víc než on, uh -huh. tak ho tak to jako chvilku štvalo. A věřím, že to není třeba i jednoduchý, jako pro toho mýho přítele a takhle. Uh -huh ale jako mám se dobře, no, je to fajn. <laughs> <laughs> tak aspoň třeba přesně vlastně můžeme naopak nasnit, kolik stojí, kolik stojí vlastně tvůj OnlyFans, jo, jak to, jak to potom, tak, uh, to je veřejný, to vlastně... Jasně, no, tak uh, vlastně jenom ten subscribe měsíční u mě stojí nějakých 10 dolarů, uh -huh. což je 250 korun. A no a pak jsou, pak jsou ty věci v těch čatech, no, VIP IP ke 50 dolarů. Pak je to odstupňovaný podle toho, co na té foce je, no, fotky, mm. videa. Teďka se blíží Vánoce, tak nechystáš třeba pro fanoušky, nebo jak se tomu říká, fanoušky, odběratele? <laughs> Asi odběratele, <to>, no. <laughs> uh, nějakou uh, vánoční jako, akci? <laughs> Plánuju. Teďka, uh -huh. teďka ještě vlastně snad jako v listopadu by to mělo klepnout, tak plánuju největší jako slevu, která kdy vůbec jako na mém OnlyFans byla a bude. Uh -huh. a, a to je slova 50% a vlastně hnedka na to od 1. prosince začíná a, adventní kalendář. Mm -hmm. Kafu ve slevě. <laughs> <laughs> no. Adventní kalendář? A, to bude, pro, jak to prozradíš, jak to bude vypadat? <laughs> no, my jsme to vymysleli už minulý rok mm -hmm. a tak jsme to jako zkusili. Uh, jenom jestli to jako vlastně bude fungovat. A docela se to chytlo, mm -hmm. tak jsme to teďka ještě, ještě víc jako vylepšili. A adventní kalendář bude vlastně pro lidi, kteří, kteří mě odebírají na OnlyFans mm -hmm. a bude to spočívat v tom, že každý den jim přijde do chatu uh, nějaké překvapení, nějaká fotka mm -hmm. a uh, vlastně na štědrý den bude mega velký překvapko. Takže naštěstí den, kdo nebude mít třeba doma rodinu nebo něco, tak, <laughs> tak nebude co? sám. Já jsem si právě představila adventní kalendář, já nevím, jako, že takový ten klasický, víš, jak to s okínkama, a no třeba tvoje odlitky, víš, jako teďka jsem když tak viděla ne... nějaký článek, <laughs> nějaký článek, no. že se dělají od, odlitky, vlastně odlifen z to teda byly velké odlitky, to byly jako třeba uh, jíždí a Hezký. tak podobně. <laughs> to Tak je to takový, takový bylo závěř, námět na příští byl rok. Mě <laughs> právě to hrozně zajímalo. Um, ty jsi ale vlastně už opakovaně zabrousila k tomu přítelovi. A mě, ty, máš poměrně nově by přítele, tuším. No, já to pořád vnímám, že to je jako nově, on už je to půl roku, ale, <laughs> ale, pořád je to ještě takový. Co na to říká on? Protože samozřejmě on asi pravděpodobně tě znal už tak, že tvoříš na OnlyFans, takže asi věděl, do čeho jde, dejme tomu. Ale co na, to, co na to říká přítel vlastně? No, tak je to práce, no. On jako respektuje to a podporuje mě. Já jsem v nějakým z tvých vlastně předchozích rozhovorů slyšela, že jste dokonce i přemýšlela nějakou společnou tvorbou. Já přemýšlela, no. To je v jaké fázi? Um, je to v takové fázi, že nad tím přemýšlíme jako hodně. Mm -hmm. Už máme nafocený i nějaké jako fotky a nějaký, nějaký, nějaký content máme. Mm -hmm. Dokonce už jsme si založili i ten účet tam, ale ještě jsme to, ještě jsme to nesprovoznili. No. Že taky a to bude hodně práce, já mám hodně práce, tak uvidíme třeba od prosince. <laughs> Takže tak, taky je ty Vánoce. No. Všechno se bude odehrávat na Vánoce. ještě když už se nám vlastně napadá, když jsme třeba u těch Vánoc, a vlastně ne, nemusí být jenom Vánoce, ale třeba Halloween, Mají, na tvém OnlyFans fanoušci třeba nějaký jako tematický ofocení, jakože tematických fotek? Určitě, já, já se hodně snažím to směřovat přesně jako na to, jaký je daný období mm -hmm. a je to i jako pak jednodušší, pak vymýšlet ten content a není mm -hmm. to furt o tom stejným mm -hmm. Víš, že... tak já se nechám překvapit <laughs> ne, Vánoce a... jsou úplně nejlepší, to je fakt, uh -huh. uh, to mě baví nejvíc, protože tam se dá toho vymyslet tolik, jako od pečení cukroví, po pití horkého kaka <laughs> a tak dále, prostě zdobení stromečku mm -hmm. a tak když se vrátíme k tomu příteli, tak ty si vlastně teďka asi nastínila, že vy budete mít speciálně svůj účet na OnlyFans, by vyloženě, kdy to byl jako ten pár teda. Mm -hmm. A mě jenom napadá, uh, myslíte, že to taky bude mít takový úspěch, protože samozřejmě tebe jako holku odebírají převážně asi muži a seš tam sama, že jo? Ale v momentě, když tam jste vlastně pár, tak přece jenom, já právě nevím, no, chtěla bych to zkusit uvidíme. Ještě, ještě jste neskoumali nějaké statistiky? My, jako, my jsme samozřejmě viděli, jsme jako spoustu spoustu párů, kterým to docela funguje v, jako v jiných zemích, že různě třeba spolu cestují a, a mají právě tohle. Ale u nás v České republice to ještě nikdo nedělá, takže to zkusíme a uvidíme. No, když to nebude fungovat, tak se nic neděje. A... Takže opět budeš šokovat. <laughs> U toho OnlyFans ještě mě napadá otázka, zda jakoby si někde ale nepřemýšlela přece jenom nad tím, že co do budoucna, jestli se nebojíš toho, že ti to třeba naopak zabrání nějakým příležitostem, protože teďka ti to asi mnohem, mnohem víc jako přináší, než ubírá, ale přece jenom nemusí tak být vždycky, že? No, ano, přemýšlela jsem nad tím, samozřejmě uh, spousta lidí řekne, no jo, tak oni potom nevezmou do normální práce, protože dělá tohle, ale Dneska to OnlyFans má opravdu jako každá druhá. Uh -huh. A co vím, tak i jsou zdravotní sestřičky, které uh -huh. mají tady tohleto z toho. A třeba nejsou zatím tolik jako vidět, ale pořád to jako mají. Hmm. A myslím si, že ono se to postupně k nám jako dostává, že ve chvíli, kdy třeba budu něco takového řešit, tak už to nebude problém. Že už tu dobu myslím. to asi bude normální, že kdyby to mělo se řešit u každého. Přesně tak. tak. A jako... Uh, máme tady spoustu, spoustu zpěvaček, kteří jsou, který jsou jako fakt jako zpěvačky a taky dřív fotili třeba pro Playboya a do dneška jsou vyhledatelné jejich nahý fotky, vyloženě mm. jako nahý. Tak vlastně nedávno takhle šokovala Simona Krajnová, že taky veřejně známá osoba úplně jako mm -hmm. z, jiného soudku, když se <laughs> založila OnlyFans, že byl to ohromný jako boom a tam se během pár hodin tam měla strašně moc jako odběratelů. Názory byly různorodý, ale ten úspěch tam teda byl, tak asi. Co na to říkáš ty vlastně. Takhle třeba na to, že ona už z té pozice, že přece jenom takhle. Tebe znají lidé převážně právě díky té tvorbě na OnlyFans. Předtím se vlastně vystupovala veřejně, byla si influencerka, ale nebyla si třeba až tak známa. Mm -hmm. Ale že právě Simona Krajinová byla známá jako modelka založila si OnlyFans, tak co na to říkáš tady na ten krok? No, jako jen tak dál. Jen jako tak dál. Já, jo, jako, za, mě, za mě super mm -hmm. hlavně. Um, tím vytvořila úplně jako vlnu, že najednou všichni, všichni to věděli, všichni to začali, začali řešit. Já třeba normálně tady jako tyhle ty věci moc nesleduju, protože nemám, nemám na to čas, ale tohle se ke mně třeba dostalo, takže očividně úspěch, že jo. Předplácíš si ty sama něčí OnlyFans, <laughs> třeba právě Simony? <laughs> Zrovna její ne, ale ano, předplácem si. Předplácím uh -huh. si uh, pár zahraničních tvůrkyň, uh -huh a koukám jako na inspiraci, no, co oni tam mají, jak jim to funguje, co jim funguje a tak. Tak zpátky k tomu příteli, mě zajímá, vy jste ty si říkala, že jste spolu půl roku, tak prozradíš, jak jste se seznámili. My jsme se potkali v Solárku, uh -huh. s kterým já jsem měla spolupráci a on vlastně skrz jeho skupinu, on dělá v taneční skupině, nebo spíš jako striptérská skupina. Uh -huh. A tak to, tak oni tam mají taky spolupráci s tím Solárkem. No nějak jsme se prostě tam potkali a on mi pak napsal a už jsme spolu. No. Bylo to hrozně Já jsem se vlastně předtím ptala, jestli, co, co on říká to, že ty tvoříš na OnlyFans a ty jsi sama zmínila, že on je stripte. takže by to má takový zájemný, že vlastně oba mezi sebou musí mít extrémní důvěru. Jo, přesně že... tak, no. Je to, je to jako na jednu stranu je to těžký, bych řekla, protože oba dva jsme jako žádlivý typy, uh -huh. ale třeba upřímně, jako co se týče jako jeho práce, tak všechno to jako žádlivost jde prostě stranou. Byla se podívat někdy na živo? Jo, já, ta, já, tam chodím občas. Hlídat. Ne, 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 ne právě, ne, že ne. Já, jsem, já jsem, ze začátku tam jako moc nechtěla chodit, právě proto, aby si nemyslela, že ho chodím hlídat. Ale on naopak je jako rád, že ho tam přijdu podpořit, takže tam chodím jako ho podpořit. No. Tam já dolary, já mávám žetonka, a mám všim možným. Dovedu se tě představit živě. Uh, jste spolu půl roku, je na místě už nějaký společný bydlení? Nebo? Uh, teďka to zrovna řešíme, protože uh, od ledna... Tam to teprve celý otestuje, že jo? No, no, no právě, právě, právě. Teďka od ledna uh, on bydlí s bráchou, tak teďka jim končí nájem, takže uh -huh. uvidíme, no měli bychom jít bydlet spolu jako upřímně mám z toho strach na jednu stranu, na druhou stranu my jsme fakt spolu non-stop, takže si myslím, že to snad nebude tak hrozný. <laughs> Teďka úplně z jiného soudku. Ty vlastně jsi se poměrně ještě nedávno objevila na Galavešeru Red Face, kde jsi si zkusila takovou svoji vlastně premiéru v kleci. Uh, hodláš se ještě někdy to zapakovat? Nebo jaký to vlastně pro tebe bylo? Protože to byla úplně jako premiéra pro tebe. No, byla a on to jako nebyl úplně ani jako žádný zápas. Nebo to je pravda, nebylo Něsi to jsi žádný, žádný řek, MMA. nebo... jsi byla v kleci, tak netka si, si, všichni představují, jak se tam mlátím nebo tak. To to napadlo, že máš dneska takové ty boxerský copánky, víš, tak jsme to tak jako... To, já, jsem, já jsem ráno vstala s mastnou hlavou a říkám, potřebuji něco, něco, to už jsem Já jsem si říkala, jestli se nechystala na nějaký trénink. Ne, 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 ne. Tohle to tak to, to jako hezky schová. Uh -huh. a, no, já jako rozhodně se nechci nikde prát. To fakt není, není jako... Jako samozřejmě bych si to ráda vyzkoušela, ale mm. nehodí se to k mojí uh, personě, jak vystupuju, mm. takže rozhodně jako žádný clash nebo, nebo red face, mlácení to ne. A nějaká jiná disciplína? <laughs> to možná jo. To možná Protože naposledy vlastně, kdyby fanoušci nevěděli, tak uh, vy jste měli booty slap, tuším se to jmenuje. Tam jsme se plácali po zadku, tak jako dobře mlátili jsme se, ale jako bylo to takový. Ale právě, že si odešla s výhrou, že? což většinou jakoby motivuje a potom ten člověk získá sebevědomí a chce znovu, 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 tak právě jenom jestli jako, se ještě někdy něco je podobného uskuteční. Jako určitě, určitě jsem nad tím přemýšlela, ale uvidíme. Nevím ještě. Necháme se překvapit. se překvapit, uvidíme. Super, Anička, tak já ti moc děkuji za příjemný rozhovor a děkuji. jsem zvědavá, s čím přijdeš příště. Děkuji ti moc. Taky děkuji.